Mohli ještě dát jeden, aspoň, že to umíme. Kamera běží, jo? Tak to vystřihni. Tak to vystřihni. Vysoko, vysoko. To nebylo, ale to bylo tichu. Vždycky to má. Počítáte. Přímo.
Třeba, tak já budu na to vláště, musím ty vole, to jsem se tomu vlastně dostal do mého hlavy. Ty ne, ale Ještě do prasetovický padne, tyhle. Je hezký.
se tam. Já tady takhle. 6-7. To je píča za pás. To je nic, vole. Ne, ne, ne. Krásnej se. Tady jde něco zvedušek sám. To nebo pičo. To už je tady celý den. Porádní pohledy. Ty vole. Ty vole. Tam prostě nic. Nic. Chýlí do pátého setu. Já už jsem tu daleko.
Ty vole, to má. Vadlo, pojďme. Ten jde. Chápi. 3-0. Dáme na se. Ještě ten rupičinu. Já jsem tady nabral na obloh.